Jihočeši vlétli na Slávii. Ty jsi měl prsty v tom prvním gólu. My si můžeme zopakovat gólové momenty domácích, protože padly velmi brzy v 10. a 14. minutě. První branka po přihrávce Mihálika tak šla na vrub Patrika Brandnera a Lukáš Havel potom zvyšoval na 2-0. Ale vypadalo to u toho prvního gólu, že jsi jako nejdřív úzkých, jako, než ses tam prokličkoval, než mu to tam prostrčil, nebo ne? No, já jsem jako měl v první myšlenku, že vystřelím jako v jablonci, když jsem se trefil, ale pak jsem, jak si říkal, jsem se do toho trochu zamotal a až mě asi překvapilo, že mě Oskar jako nedorazil. A pak už jsem se z toho tak vymotal, že jsem to Patrikovi přihrál ideálně do zakončení, že vlastně se to nemusel ani zpracovávat, vystřelil z jedničky a krásný gól. Byl jsi překvapen, jak rychle to tam napadalo Ondřeji Kolářovi? Jo, on mi pak po zápase říkal, že přes to sluníčko neviděl vůbec nic, takže že byl jsem překvapený, že Slávie, i když měla ze začátku toho zápasu převahu, dala vlastně břevno, takže ty dvě branky jsme dali a myslím si, že první poločas z naší strany byl velice dobrý. Ondřej Kolář neviděl, to jako jsme si všimli z těch záběrů, ostré slunce přímo do obliče. Ve druhé půli domácí golman s tím problémy neměl, protože sluníčko jako zapadalo, že on, takže on už byl ve stínu. Co bys jako poradil, protože podle mě ty máš taky podobné problémy i bez slunce. My, když jsme se zdravili dneska v garáži, tak jsem musel přijít zhruba na metr a půl, což je ta maximální distance. Já jsem slepý, tak gratuluju Českým Budějovicím, že dali ty dva góly před západem slunce, protože jinak by si Slávii odvezla tři body asi. Asi, no. Sledujte kanály O2 TV Sport, kde najdete další zajímavé ukázky a rozhovory.